guys, udah ada mesin jualan masker. 60 crown, 100 crown. Kata orang gak kelihatan ya loh. 100 crown. Ini warna-warni. 70 crown, 50 crown. Mesin jualan masker. Ini kita belanja guys. Nggak kelihatan ya, tadi nggak fokus ya. Anyway, ini mesin jualan masker. Anyway, we are in Cromeris. We'll drop something. You drive, babe. You drive. You drive. Tadi ada basket. Kita belanja lagi di Mertua, gengs. Belanjaan beli telur sama bir. Telur buat paskahan ya. Nggak banyak sih, cuman ini beli coklat-coklat 10 biji seperti ini. Pernik. Gingerbread and chocolate. Ini aja. Pickles, like Alive pickles. yes. Terus cheap shoes buat kerja. Terus salami, chorizo. Spicy, Itu aja. Karena dia pakai sendal mulu nih. Jadi ini buat murah meriah. Kalau buat kerja-kerja ini macam-macam. What happened? Look at this yellow car. Cute. Volkswagen Golf. Yeah. Yeah, I put there and you put it somewhere. Oke, salah. Ini situasi, geng. Ini di tempat mertuaku ya, di Cromeris namanya. Kalau di Indonesia sekarang Easter, kalau di sini besok ya, hari Senin. Biasanya rame di sini. Oh, itu ada toko-toko baru. Terus di sana ada big playground over there. Suamiku udah masuk aja. Let's go. What? We going? Kasih lihat seputar sini ya. Toko elektronik, toko-toko itu di depan ada makam yang videonya nanti aku taruh di bawah ya waktu itu. Ini aja guys ya, biar kalian ikut jalan-jalan sama saya. Lihat-lihat seputar kota Cromeris. Say Cromeris the right way. Cromeris. Oh, menye. Cromeris mana?
kotor ini kaca depannya. It's so dirty from those pom bensin maybe. From the highway because it's fast and bugs and stuff. Krom menyeris. I didn't know it's krom menyeris, Beb. It's M-A, but Kromnya. it's soft like a promise. Kromnyeris. Alright, sambung lagi nanti. Kerjaannya anak-anak. So? Yeah. Push. Amy, pasar your hand. Be careful your finger, yo. I'm pushing you. But this one only for relax, not for hoppy. Tak. Kytička a druhá, to je sedmikrátka. Ještě to rtí trošku dělá problém, že? R. My keriting rambut ya. Ráno ti zavolám, přijdeme brzy. Doktore, doufám, že tě ani nenapadne mě podvést. Co jsi to udělal? S kým jsi mluvil? Co to jmenuješ? Znáš nějakého Frankyho bouchače? Jo, když jsem se vrátil z oběda, seděl u mě v pokoji. Franky bouchač byl u tebe? Jo, nějak se dozvěděl, že vím, kde je Jimmy Tulipa. Nejdřív mi protrpal ledviny a pak mě vzal k Janimu Kovolákovi. No, komu si to řekl? Chci vědět, s kým jsi mluvil. S ním a jak? Co to dělal tady mluví? Promiň, zavolám. Tady doktor Osedanský, pokoj 519. Přineste mi velkou láhev s kockem. Ještě. Bruce itu ya, Beb? Jo. What's his name? Nevím, co Bruce udělal. Willis. Udělal jsem něco hroznýho. Ale určitě to nebude trestný. And the other one is from France, yeah? Jo. It's called soused na zabití. Jo, to jsem slyšel. So that's in the bundle. Soused na zabití. Neighbor to kill. Jak to víš? So such a bum. Are you acting in the camera? I said, do it again. I'm like Emil Kasim. Žádný strach. They will bring you a... Hrozně, jenže já promluvíme si, až se vrátím. We're watching. I want red. Zase zlatou, I want red and zlato. babičce červenou a To je babičce fialová, to bude. červený. And I want purple, but Purple to je taky modrá a červená, jo? okay. And with some gold. Jasný. To je prací. Teda, tož to je krása. Sparkling. Ty vajíčko, co se vaří, jo? Nevíte se. It's a broccoli, Beb. This one. To na záda. Vystřená. Switch off, Beb. Co? Jo. Co? No, si. Už Emilka sama viděla. Rolling.
Krásno. Pozor, mi hot, jo? I think not purple. I think it's still double color. Woohoo! I think I got the same like babička, I guess. Tam. Stop. Teda babička to byla taky krásný to Že vlečko. takový tmavě zelený úplně, jak kdyby. I want to put it. Opatrně, ať to nespadne. A teďka jinou rukavicu, to si dáš. Jinou. No, jak máte jinou barvu, že to vás mám možná Michal dohromady. To tam máme straně. Masak daging sapi. Masak daging sapi masih berapa menit lagi nih? 180 derajat Celcius. Co? A ty jakože, co smáznou od toho špinavého. To je pěkné, ne? No ale ne. To je pěkný. Krásný. Tak mi tam dejte ještě zlaté Emičko. Emi. Tak je to nech odpočínou. Další. It's a mixed vajíčko. Oh, like dirty. Emičko. Pusu, obyčce. Na tvářičku. Na vlásky. Jo, na vlásky můžu. Emil, kau kiss also babička chick. Why? Tak.